tak a přijeli jsme francouzské hranice. Tam jedem. Docela zima, co? Jedeme zpátky, Tome, pojď. Tak jo. Páteční ráno nás probudil tenhle skurvený dav. Ať jsme tlustý na 3 prsty. Francie. A tady koupíme flašku. Koláčku. 80 eček na hodinu. Dál nepodělané. Co? Cesta, Různá klepárna. To už smrdí novotou. Nebo spíš Ježiši, mě netoč. Škoda kazetu, když vidím na to. Tomášek také hezky řídí, aby nás dovezl do Paříže. Takže vyjíždíme do Paříže. Už to tak vysedá. Vypadá to jak Praha, nic moc. Zatím je to na hovno, tohle zatím stříhne. Mám jí dohnat? Já ji mám dohnanou, vole. Jedu. Ne, já ji mám dohnanou. 3 kilometry se držte. Já jsem si ji dohnal zoomem. Ty Paříži budeme 3, 2, Ještě tady nejsme. Jsme? jsme? Ještě ne. Už? Ještě ne? Už? Tak kde je to Ne. značka Paříž? Já nevím. Tady, tak nalevo. Tady nalevo je značka Paříž. To je ono? No tak ne, no. Tak pošli. Ještě tady furt nejsme, jo. Hele, letiště. Dej přednost letadlu. Bacha, jo. Bacha na letadla. No kdyby náhodou nouzový přistání, že jo. Na dálnici, že jo, tak musíš to Ty večů, to je na přistávat. Na co? Ty Ještě nejsme v Paříži. Dobře zasekaný. Ještě nejsme v Paříži. Tak to byl plán poplach. Ty krávo, 3 pruhy dálnic. Asi utíkají z Francie, něco se tam děje. Teda z Paříže. To možná problém vyjet. Tak to bude zajímavý. Tak to je kolona na hodně dlouho. No, takže to vypadá taky na zácpu u nás. To jsem zvědavý, za jak dlouho se dostaneme tam, kam chceme. Za 21 minut 39 sekund. A už to roste. 41. Už to roste? 43. Hovno, 43, jo. Já potřebuji být tady na té straně, protože budu si jíždět za kilák 200. Dobrý, To jo. pěkný hlídy. Tak. Ahoj Zuzanko.
Pěkně, teď je tam mám hezký. To byl trik. Touku. Čau. A Tomáš konečně poprvé uviděl Eiffelovku. Já jsem byl první, tamhle je. Někde tam je, ale já ji nezaberu teďka. Takže budeme pokračovat v koloně a možná vám ji ukážu. Počkej, moment. Jo, už tam je. Já ji vůbec nevidím. Počkej, tady za Moment. zatáčkou. Za zatáčkou. Já tady zastavím. Teďka za stromama bude. Jako bez Tady postavili GPS stromy, jsme jako. nemáme dávat, jsme se nedávali vůbec nic. Hezky. Čekal jsem, že bude. Čekal jsem, že bude tak třikrát vyšší, Jo, no. když já jsem tam měl zrcátko, že jo. To je na prd. No to vypni, pak když to. Tamhle máme Eiffelovu věž. Zavřete okno, jestli nekouří. Dobrý, tak to je konec. Tady pojede taxi, vole, a budeme v prdeli. Takový paneláčky trošku. Pachy. Tady je ta řeka. Ty, a teď je to pěkně vidět.